Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska se s námi pojďte podívat na den otevřených dveří u hasičů. S bráchama a mamkou jsme hezky pěkně vyrazili. Hasiči to tady pořádají každý rok a pokaždý, když jsme tam byli, tak pršelo. Mně to teda přijde docela funny, protože prostě u hasičů prší. Teď jste mohli vidět mýho bráchu, jak je v hasičském autě. Všechny ty auta tam byly prostě přístupní dětem, takže jste mohli jít jakoby i dovnitř, jako i k řidiči a vůbec jste si celé to auto mohli hezky prolíst. A to i s dospělým. Dneska jsme tam trochu měli změnu, protože jsme tam měli stanoviště. První úkol byl takový, že jsme měli jakoby říct všechny čísla, kterými bychom si dokázali pomoct nebo někomu druhému. 155 na sanitku, 158 na policii, 150 na hasiče a plus ještě evropský číslo 112. Pak jsme si jakoby hráli s hadicí a to tak, že jsme měli schodit nějaký plechovky a to zrovna dělala brácha s bráškou. Pak jsme šli jakoby závodit a to tak, že jsme měli nejdřív udělat slalom, pak jsme srolovali hadici, šli pro krtka a donesli jsme ho tam a zpátky. Hodil 3 míče o zeď, jednou praštil kladivem, postavil žebřík, aby nebyl na zemi a obrátil pneumatiku. Pak jsme šli do další stanoviště, který jsme tak jakoby zapomněli obejít, protože jsme ho nenašli. Ne obejít, ale jakoby na něm přistát, jak to říct, já nevím. Což znamenalo, že jsme měli oblíct ty panáčky. A start byl i jako cíl. Na začátku jsme dostali kartičky, kde potom jakoby přilepovali samolepky a v cíli jsme dostali bonbónek a nějaký věci jakoby do školy. A tady máte ukázku, co dělají hasiči, když se nemůžou dostat do auta. K člověku, který byl v tomhle případě zraněný. K tomu člověku si dostanou pomocí hydraulických nůžek. Nám s mamkou nebo jakoby i s bráchama přišlo, že to trvá hrozně dlouho, přitom to reálně trvalo 6 minut. Ty hasiči hnedka vědí, co mají dělat, prostě pracují jako tým reálně a snaží se tomu člověku prostě pomoct a nezranit ho a fakt mu jako pomoct a zachránit mu ten život, což hrozně obdivuju. Pak jakoby otevřeli ty dveře, nebo vlastně jakoby prostě je rozštípli, jo. Pak toho člověka vlastně dali na to lehátko a je zachráněný, jo, a prostě jenom to byla scénka a moc jim to povedlo. Pak tady máme další scénu, nebo jakoby spíš ukázku prostě. Co dělat, když oheň začne hořet? Co dělat, když olej začne hořet? Prostě taková klasika třeba na Vánoce. Tyhle situace se prostě dějou denně a nejenom o Vánocích, jo, ale o Vánocích třeba jakoby můj příklad. Takže o Vánocích prostě smažíte řízky a najednou prostě začne olej hořet. Takže co dělat, jo? Takhle ho hezky přikryjete, lomeno schováte pod mokrou utěrkou. Pak to zase odkryl, protože je další možnost a to ta, že prostě vezmete pokličku a dáte to na ten hrnec. No jo, ale proč to prostě neuhasit vodou? Dobrý, vrátil se. Takže zpátky k té vodě. Když tam dáš vodu, tak koukejte. To je prostě jenom nabíračka, ani ne, jako stačila by lžička a prostě to takhle udělá výbuch a zničená celá kuchyň, jako. A tak byste si mohli prostě ublížit nebo někomu druhému, pokud byste do toho dali vodu. Doufám, že si to budete pamatovat a pokud si to nezapamatujete, nebo už to teď nepamatujete, co máte dělat, tak jsem to radši dala do popisku. Tam taky najdete můj Instagram, takže já doufám, že jste si z tady toho videa aspoň něco odnesli. A zase příště, ahoj, mějte se krásně.